Čau. Ahoj, tak se nám udělal krásný jarní den. Takže jsme se rozhodli oficiálně začít naši single trackovou sezónu. A kde jinde než? Na našem modrým trailu tady pod Pastýřkou. Takže pojďte se s námi na to podívat, jak to tady vypadá na novou sezónu, jak to mají připravený. No a my se jdeme pobavit kolem. Jděte s náma. Tak, přišli nám z Německa nový hadříky na letošní sezónu, takže Oli si tam objednala takovýhle kraťasy. Je to samej papouch, takže uvidíme, jak se v tom bude jezdit. Tak, když se podíváte, tak modrý trail je absolutně v topu, vyšejpovaný. Prostě super práce, potřeba je tady pochválit. Tak a jdeme na to. Krásně vyšejpovaný. Vidíme na náš modrý single. Máme takovou trošku motanici. A zpočátku opatrně. Jo, takže... Nachystaný to mají na sezónu fakt jako pěkně. Ops. Ops. A tady je to původní. Dokonce si myslím, že se potom jede trošku líp. Označený kořen. Esíčka. Ups. Je tady ještě furt po těžbě něco, ale to vůbec to nevypadá zle. Šups mezi stromy. Ale pěkně kořínky označený zeleně. Což taky jako není špatný. O. Strom přes cestu. Tenhle už není přes cestu. Takže super. Tak to můžete propumpovat nebo přeskočit. A jsme dole v pekle. A jsme tady. Ops. Thank you.
to nebudeme šetřit. Dovolíme trošku rychlosti. Jo, tady je blata. Takže to tady vykroutíme. Tak, tady se dojedeme poslední zbytek trailu. A jedeme dál, pokračujeme trailem. Doufám, že tady nebudou žádný popadaný stromy, ale doufám, že je to všechno bokem. Aspoň to teda tak vypadá. Uděláme se. Olí vláček. Ups. Ještě. Olí vláček. Olí to vybrala, i když byl nájezd na strom. Zaplať pámů, ale dobré, že se dobré obrátilo. A teď doufám, že tady ten strom už fakt nebude. Co tady byl v zimě. Není, je to dobré. Pokračujeme dál. Krásně nachystaný na sezonu. Jestli tam slyšíte nějaký takový šustění, tak to mě dělá ta bunda, jak jedu rychle. Tak, dojeli jsme olí. Už se to tady zelená, jen si trošku přibrzdíme, teda není zase nějaký stromový nájezd. Tady budeme mezi stromečkama se opatrně. No a to nejhorší máme za sebou. Jeden hop. Sjezdík. Ups. A vyjezd. No a jsme nablátili. Tak a jsme dole, tady to vykáceli a jsme na cestě. Tak, tady si jedeme tím bordelem trošku níž a tam se s váma asi rozloučíme. Takže jsme dole. Dorazili jsme ve zdraví. Takže jste viděli naši letošní premiéru, nebo ne premiéru, ale oficiální otevření naší single trackové sezóny. Jaro v plném proudu. A ten modrý tady je teda úplně v topu, jo? To je luxus, jo? Nikde jediný kousek bláta, prostě vyšejpovaný, nachystaný, opravdu pěkný.
Jediný tam ten jeden strom přes tu cestu ještě, ale to je asi otázka chvilky, kdy to odstranějí. Takže nezapomeňte, že nikdy není pozdě začít jezdit. Bavte se kolem. Mějte se hezky. Jestli se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment, odběr. My budeme samozřejmě rádi. Užijte dne a zase někdy čau. Bajku zdar.